Bindure Bhajahu Durlabhamanava Janamashat Shange Taraha E Bhava Shindure Shita Atapa Tata Barishana Edina Jamini Jagire Vipale Shevinu Kripana Durajana Kapala Shikala Kala Idhana Jovana Putra Parijana Vitekiache Parakiti Kamala Dala Jala Jivana Talamala Vajahu Haripada Nitire Shavana Kirtana Smarana Bandana Pada Sevana Dasare Pujana Sakhi Jana Atmanivedana Govinda Dasa Bhirashare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Nanda Nandana Abhaya Charanara
Rajahure Mana Shri Nanda Nandana Abhaya Charanara Hare Krishna. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gurvani Vichari Nirvishesha Shunyavadi Paschakti. We're continuing with the third day of a seminar on Vedic culture and ISKCON today. Pokračujeme třetí den semináři na védskou kulturu a ISKCON dnes. Now, why do devotees need to adopt Vedic culture? What is the benefit in doing so? Co je důvod, proč oddaní přijímají védskou kulturu? Jaký prospěch z toho je? Culture operates on all level of human existence. Kultura se vztahuje ke všem úrovním lidské existence. Covering the way we dress and our attitudes and like that, all external and internal, including external facets like the way we dress and internal facets like our attitudes and ways of thinking. Pokrývá všechny úrovně lidského chování, jednání, jako třeba oblékání nebo dokonce přístup. To znamená jak na v externích ohledech, co se týče třeba oděvu, tak na interních vlivech, co se týče třeba právě našeho přístupu a mentálního rozpoložení. So we may wonder that what is the need to adopt all these trappings of Vedic culture. A proto by mohlo dojít k tomu, že se někdo zeptá, proč potřebujeme přijmout všechny ty různé detaily védské kultury. What difference does it make? Jaký je mezi tím rozdíl? If the main thing is to love Krishna, then what does it matter how we dress, what kind of food we eat, or how we interact with others? Když máme milovat Kršnu a je to ta hlavní věc, tak potom není jedno, jak se oblékáme, co jíme, jak se vztahujeme k ostatním. Actually, it's important. Ale ve skutečnosti to je důležité. Actually, before I start saying why devotees need to adopt Vedic culture, maybe I should give some idea of what it means to practice Vedic culture, more than I've given so far. A ve skutečnosti možná ještě předtím, než se ptát, proč oddaní vůbec potřebují přijmout védskou kulturu, bychom mohli vysvětlit, co to vůbec védská kultura jako taková je. And when we say Vedic culture, there's also Vaishnav culture. It's a different term. A když říkáme védská kultura, tak ještě existuje vašnavská kultura a tyto dva termíny se liší. Vedic culture is the general culture which leads us to Krishna consciousness. Védská kultura je všeobecná kultura, která nás vede k vědomí Kršny. And Vaishnav culture is the specific culture which leads us to Krishna consciousness. A vašnavská kultura je specifická kultura, která nás vede k vědomí Kršny. And within Vedic culture there are different groups broadly classified as karmis, jnanis, yogis and bhaktas. Uvnitř védské kultury se nacházejí různé skupiny, které můžeme v nejširším slova smyslu pojmout jako karmy, gyáni, jogini a bhaktové. So karmis are pious fruitive workers. Karmy jsou zbožní lidé, kteří pracují pro výsledky svých činů. Pious but materialistic people who follows Vedic principles. Jsou zbožní, ale nicméně materialističtí, když následují tyto védské principy. Jnanis are persons who concentrate on intellectual knowledge of the pursuit of intellectual knowledge of the absolute truth. A gyáni jsou lidé, kteří se soustředí na shromáždění intelektuálního poznání o absolutní pravdě. Yogis are persons who try to approach the absolute truth through the process of yoga, physical and mystical yoga. Jogini jsou lidé, kteří se snaží dojít k absolutní pravdě za pomoci jógy fyzické a mystické. And bhaktas are devotees of Krishna. Bhaktové jsou oddaní Pána Kršny. So all of them
are within the Vedic culture. Takže všichni se nacházejí uvnitř védské kultury. And all of them follow similar practices. A všichni následují podobné praktiky. Such as the manner in which they dress. Jako například způsob, kterým se oblékají. Rising early in the morning, taking baths. Takže brzo ráno vstávají a koupou se. In Vedic culture, everyone is supposed to, and it was until recently very widely followed in India. Everyone would rise early, take an early morning bath, and engage in spiritual practices. A ještě donedávna bylo praktikováno v Indii, že všichni, co následovali védskou kulturu, prostě velmi časně ráno vstali, okoupali se a věnovali se nějaké duchovní praktice. Such as offering arati, performing deity worship. Jakože například dělali aráty nebo uctívali božstva. Studying, reciting or hearing scriptures. Studovali, recitovali nebo naslouchali písmům. Chanting the holy names. Zpívali svatá jména. And so on. Tak dále. Codes of behavior are pretty much general throughout the Vedic culture also. A tyto jednotlivé prvky chování jsou všeobecné skrze védskou kulturu. That there's a lot of respect is offered within Vedic culture. A je tam velká úcta, která se vždy nabízí ve védské kultuře. And how one person is to behave with another is codified according to their various positions in society. A to, jak se jeden člověk stavuje k druhému, je usměrněno podle jejich postavení ve společnosti. In general, a young person is always to give respect to an older person. A všeobecně mladší lidé vždy respektují nebo mají v úctě starší lidi. And children to parents. For instance. Například děti vždy vzdávají úctu svým rodičům. Although there are exceptions. Přestože mohou být i výjimky. For instance, Manu states that even an old man of the Kshatriya caste should offer respect to a young boy who is a Brahmin. Jako například Manu cituje, že starý muž, který náleží ke kastě Kshatriyu, by měl vzdávat úctu mladému chlapci, který je z brahmanské rodiny. And although children are always to offer respect to their parents. A přestože děti by měly vždy vzdávat úctu svým rodičům. And you can still see this among certain Indian families. A je to ještě stále možno vidět mezi různými indickými rodinami. Even though a man may be married and have children and have a responsible job as a manager in a department of a big company, he'll go with his first thing in the morning after taking bath, he'll go with his wife and together they'll bow down on the floor before their father and their mother. A i když třeba muž může už být velice dospělý, mít manželku, děti, rodinu, nějaké zodpovědné místo, jako třeba manažer v nějakém oddělení velké důležité společnosti, tak první věc, co udělají ráno, když se vykoupou, že půjde on se svou manželkou a pokloní se fyzicky až k zemi před svými rodiči. So children always to offer respect to their parents, but if the son takes sannyas, then the father should offer respect to him. Takže děti by vždy měly vzdávat úctu svým rodičům, ale pokud ten syn toho otce přijme sannyas, tak otec by se měl klanět jemu. So there are many facets of this culture. Takže mnoho různých aspektů této kultury. It governs all Vedic directions, they cover all aspects of human life. A védské pokyny pokrývají veškeré aspekty lidského života. And teach people how to act according to the rules of dharma. A učí lidi, jak jednat podle pravidel dharmy. However, for Vaishnavas who follow Vaishnav culture, although they follow the same general culture as they follow, but there may be some exceptions for them. A Vaishnavové, přestože následují většinu principů té védské kultury, tak pro ně mohou být i nějaké výjimky. For instance, we see in Chaitanya Charitamrita is described how Vaishnavas, they came from Bengal to Puri. Například v Chaitanya Charitamritě vidíme, že Vaishnavové, kteří přišli z Bengálska do Puri, now normally according to Karma Kanda, when one comes to a holy place such as Puri, one should first of all, men should have their head shaved and they should fast for the first day that they come there. Tak podle Karma Kandy například, když někdo přijde na svaté místo, tak muži by si měli oholit hlavu a potom by měli se všichni první den postit. But Prataparudra Maharaj, who was the king of Orissa, noticed that the Vaishnavas from Bengal, they didn't do this when they first came. Ale Prataparudra Maharaj, který byl králem Orissy, si všimnul, že ty Vaishnavové z Bengálska, když tam přišli, tak to vůbec nedělali. And he asked his
guru, Sarvabhauma Bhattacharya. Kashi Mishra was his like family priest, but Sarvabhauma Bhattacharya was like his guru. So he asked Sarvabhauma Bhattacharya that why. A on se zeptal Sarvabhauma Bhattacharya, který byl jako jeho guru. Kashi Mishra byl jako jejich rodinný kněz, ale Sarvabhauma Bhattacharya byl jejich guru, tak se ho zeptal, proč tomu tak je. So Sarvabhauma Bhattacharya said that there are different rules for different peoples on different levels of consciousness. A Sarvabhauma Bhattacharya odvětil, že jsou různá pravidla pro různé lidi na různých úrovních vědomí. And that the rules governing persons who are on the platform of rules only, they don't govern persons who are on the platform of pure love of Krishna. A že ty pravidla, které se vztahují na lidi, kteří se pouze nachází na té úrovni předepsaných pravidel, se nevztahují na lidi, kteří jsou na úrovni čisté lásky ke Kršnovi. So even the reasons why followers of the general Vedic culture may follow followers of the general Vedic culture may follow the same things such as Vaishnavas, such as observing Ekadashi. Takže to je důvod, proč třeba někteří lidé můžou následovat stejné principy jako třeba Vaishnava. Jeden z příkladů je, že dodržují Ekadashi. But they do so for different reasons than Vaishnavas. Tak oni to dělají i ty samé věci, ale dělají z jiných důvodů než Vaishnavové. General followers of the Vedic culture within Karma Kanda, they're called smartas, or those who follow the rules and regulations very assiduously. A většinou se tito lidé, kteří jsou ve védské kultuře, následují ty principy a pravidla, nazývají smartové, což je význam toho slova. So smartas, they observe Ekadashi because they think that by doing so they'll be freed from sins, and if they don't, they'll get a lot of sins. Takže smartové třeba následují Ekadashi kvůli tomu, že si myslí, že když ho budou následovat, že se osvobodí od mnoha hříchů, a když ho nebudou následovat, tak mnoho hříchů získají. But Vaishnavas do so principally for pleasing Krishna. Ale Vaishnavové to v principu dělají proto, že chtějí potěšit Kršnu. So devotees, so that's just let me speak a little bit more about what Vedic culture is. Tak ještě chvilku něco řekneme o tom. So a Vedic culture means we could say more or less the way of life that has traditionally been followed in India for many thousands of years. Takže védská kultura, můžeme říct všeobecně, je něco, co se v Indii následuje tradičně již mnoho tisíc let. And therefore may also be called Indian culture. A proto je také možno i nazývat indickou kulturou. Although it's actually the culture of the soul, not of any particular geographical place. Přestože to ve skutečnosti je kultura duše, ne kultura nějakého zeměpisného místa. It's just that by the arrangement of Bhagavan, God, India is the most important place in the universe for cultivating spiritual consciousness. A je to jenom díky aranžmánu nejvyššího pána Bhagavána, že Indie je nejdůležitějším místě ve vesmíru pro praktikování duchovního poznání. And the culture practiced there is closest to that of the spiritual world. A kultura, která se tam žije, je nejbližší kultuře, která je v duchovním světě. And by following that culture, the idea is that one can be elevated to the spiritual world. A tím, že následujeme tu kulturu, tak ta myšlenka je, že můžeme být povznešeni do duchovního světa. And therefore this culture can also be called Hindu culture. A proto také ta kultura může být nazývána Hindu kultura. Although the word Hindu is fairly meaningless from the philosophical point of view. Přestože slovo Hindu je víceméně bezvýznamné z filozofického pohledu. But it broadly designates a group of people who have nowadays come to be known as Hindus. Ale tak všeobecně jako identifikuje skupinu lidí, kteří jsou dnes známí jako Hindu. So what is that culture? Just like that, rising early in the morning, following Ekadashi and other certain vratas or vows. Takže co je ta kultura? Ta kultura je vstávat brzo ráno, následovat Ekadashi a ostatní další sliby. And then how one dresses. A způsob, jakým se lidé oblíkají. That would mean generally dhotis for men. Což všeobecně znamená, že muži nosí dhoti. Saris for women. A sáry ženy. Then how people interact with each other. Potom, jak se lidé vztahují jeden k druhému. How men interact with their wives and vice versa. A jak se muži vztahují ke svým manželkám a obráceně. How they train their children. Jak vychovávají své děti. What is the educational system and what do they teach you? Jaký je vzdělávací systém a co vás učí? One's whole attitude towards life. Celý vůbec všeobecný přístup k životu. Everything. What food is cooked, when you eat it, what time of day.
Všechno, jak jíte jídlo, co vaříte, kdy to jíte. What time do you eat and sleep and all these things. A v kterou dobu jdete spát a v kterou dobu jíte. There's no such thing as midnight feasts. A neexistují tam žádné věci, jako je půlnoční feast. It's not that you get up in the middle of the night, and in Vedic culture no one gets up in the middle of the night and they feel hungry, so they go to the fridge and pull something out and turn on the TV and watch it. A ve védské kultuře není nic takového, jako že někdo se zbudí uprostřed noci, cítí, že má hlad, tak prostě jde k ledničce, vyndá tam, co může a zapne si televizi a nají se. Everything is structured. Všechno má nějakou strukturu. The times are given for eating because this is the best time to eat. A je tam třeba dan čas pro to, kdy se má jíst, protože to je nejlepší čas, kdy se It's má jíst. recommended the main meal should be taken in the middle of the day when the sun is at its zenith, so the digestive power is strongest. Například hlavní jídlo během dne by se mělo jíst, když je slunce nejvyšší na obloze, protože ta síla trávení je největší. According to Ayurveda also, the pitta or the fire function within the body is strongest at that time. A také podle Ayurvedy je pita, neboli ten zažívací oheň, trávicí oheň je nejsilnější, když je slunce v nadhlavníku. So although people who are on the gross platform, they don't understand any of the subtle workings of the universe, they can't understand all these things. A přestože lidé vůbec nemají ponětí o tom ani, jaký jsou ty pravidla ve vesmíru, tak oni je stejně nemůžou pochopit. And they think it's just some kind of sentimentalism or superstition. Oni si myslí, že jsou to jenom nějaké sentimentální věci nebo předpojatosti. But actually it's all based on knowledge of the subtle workings of the universe and how each individual can harmonize his bodily functions and mentality with that in the best possible way. Ve skutečnosti jsou to zákony založené na vesmírných zákonech a jejich účelem je, jak člověk může co nejlépe nějakým způsobem dát v harmonii svoje tělesné mentální funkce, aby to co nejlépe fungovalo. For instance, rising early, that enables one to take advantage of the early morning time, which is very much influenced by the mode of goodness, which is very suitable for spiritual cultivation. Například, když stáváme brzo ráno, tak můžeme využít toho času, který je ráno naprosto nejvíce ovlivněn kvalitou dobra, je nejvhodnější pro vykonávání duchovní praxe. Also at that time of day, things come out of the body. A také v té době ráno vychází věci z těla. You'll know when you rise in the morning, you may find some mucus in your eyes. Když se ráno zbudíte, tak můžete najít nějaký hlen ve svých očích. If you have some mucus, that you'll be spitting more mucus at that time. Také máte tendenci vykašlat víc hlenu ze svého hrdla. So that's also the best time for passing stool. A také je to nejlepší čas k vykonávání velké potřeby. You get it. The body is attuned at that time for throwing out the different poisons. Prostě to tělo je ráno naladěné na to, že prostě vylučuje různé jedy z těla. So if you don't rise early and bathe at this time, then they all start to absorb back into the body. A také ta věc je, že když ráno nestanete brzo a neokoupete se, tak oni ty jedy se zpátky začnou absorbovat do těla. Which leads to it becoming toxic. Což potom znamená, že se začínají proměňovat toxiny. So therefore the Vedic injunction is rise early, bathe, that will also wash away, apart from being refreshing, that will also wash away all the accumulated toxins which accumulate in the pores of the body during the night. A také krom toho, že to je osvěžující ta koupel, tak ta koupel smije veškeré toxiny, které se hromadí v porech našeho těla během noci. So although to people who have no knowledge of these subtle laws of this universe, they may think, well, this is just a bunch of superstition, but actually it's the Vedic injunctions are very scientific to harmonize the bodily and mental functions with that of the workings of the universe. A přestože to pro lidi může vypadat jenom jako hromada předsudků, tak ve skutečnosti ty védské pokyny jsou usměrněné takovým způsobem, aby co nejlépe člověka dovedli v harmonii s vesmírnými zákony. With the idea that, with the understanding that actually this universe is miserable anyway, but we have to make the best use of a bad bargain, namely the human form of life, to get out of this. A s tím porozuměním, že tento vesmír nebo tento hmotný svět je místo utrpení, ale že nicméně musíme využít
to nejlepší z toho nejhoršího a to je jmenovitě tato lidská podoba, aby jsme se dostali pryč z tohoto vesmíru zpátky do duchovního světa. The more we adopt these details of Vedic culture, the more that will help us in our quest to become Krishna conscious. Takže čím více přijmeme různé detaily védské kultury, tím více nám to pomůže v naší snaze stát se vědomí Krishny. Another thing is that particularly the Vaishnav culture, which is within the Vedic culture but is the essence of Vedic culture and may differ in some ways from the broader Vedic culture. A druhá věc je, že ta védská kultura, v které se nachází vašnavská kultura, která se nachází ve védské kultuře a je její součástí, i když je zároveň její esenci, se může v některých aspektech lišit. So everything is done within Vaishnav culture for the pleasure of Krishna. Takže ve vašnavské kultuře se všechno dělá pro potěšení Krishny. That is why in Vaishnav culture can be said to be non-different from Krishna consciousness. Proto je možno říct, že vašnavská kultura se neliší od vědomí Krishny. Because Krishna consciousness means to do everything for the pleasure of Krishna. Protože vědomí Krishny znamená, že děláme všecko pro potěšení Krishny. So just like within Vaishnav culture, what do people eat? They eat Krishna prasadam. Jako například, co jedí lidé ve vašnavské kultuře, jedí Krishna prasadam. And what does Krishna eat? A co jí Krishna? Well, he eats many things. It's a very wide cuisine. Krishna jí mnoho věcí, má velice širokou kuchyni. Beginning with Shukta Shakadi Bhaji Nalita Kushmanda Dali Dalna Dugda Tambi Dadi Machakanda. This is the first things that Krishna eats. Tak to jsou první věci, co Krishna jí. It means shak means some bitter vegetable preparation, then varieties of spinach. Shukta znamená, a shak znamená nějaká hořká zelenina, jako zelenina. A potom různé shukta znamená různé druhy šaku, špenátu. Preparations made from the leaves. Anyway, we could say basically what would nowadays be called an Indian cuisine. Jinými slovy, ono mnoho věcí můžeme to dneska zhrnout pod pojem indická kuchyně. Although Italians and others may protest, there is no mention anywhere in the scriptures or Vaishnava literatures of Krishna eating pizza and lasagna. I když můžou Italové protestovat, že co se védské nebo vašnavské kuchyni týče, nikdy tam není zmíněné, že by Krishna jedl lasagne nebo pizzu. So devotees, they do everything for the pleasure of Krishna. Takže oddaní dělají všechno pro potěšení Krishny. So they offer Krishna food that he likes. Takže nabízejí Krishnu jídlo, které on má rád. And we know what he likes because we know what Mother Yashoda and Radharani and others cook for him. A my víme, co Krishna má rád, protože my víme, co matka Yashoda, Radharani a ostatní pro něj vaří. And devotees take Krishna prasadam. Takže oddaní přijímají Krishna prasadam. So although there may be allowances for eating pizza, lasagna and other such things. A přestože je dovolen nebo může být dovoleno jíst pizzu, lasagne a takové věci. Vaishnav culture is to offer the things that Krishna likes and to honor such things as prasadam. A ta vašnavská kultura znamená, že nabízíme Krishnovi věci, které on má rád a potom je přijímat jako prasadam. So all these different facets of Vaishnav culture, they're to train us to become eligible to live in the spiritual world. Takže všechny tyto různé stránky vědomí vašnavské kultury nás mají uschopnit, aby jsme mohli žít v duchovním světě. So it's very helpful to adopt all these facets of Vaishnav culture. Tak proto je velice příznivé přijmout všechny tyto stránky vašnavské kultury. Because apart from attuning us and helping our bodies to be more physically and mentally healthy, they also train us in morality that is pleasing to Krishna. A krom toho, že nám tato kultura pomáhá, aby naše těla byly jak fyzicky, tak mentálně víc harmonizována, tak nám také pomáhá, aby jsme se nějakým způsobem více přiblížili k vědomí Krishny. And a whole way of life that is pleasing to Krishna. A také po morálním způsobu, který je potěšující Krishna, a vůbec celý způsob života, který těší Krishna. Vedic culture inculcates a very high sense of respect and decorum. A védská kultura v sobě zahrnuje vysoký aspekt jako úcty a takový taktnosti. Of purity, čistoty, physical and mental. Jak fyzické, tak mentální.
Regular bathing, for instance, helps to maintain Například pravidelné koupání. It inculcates a regulated life, Zahrnuje v sobě regulovaný život, which apart from the health benefits which I gave a slight indication of, it also helps to make the mind very stable. Krom toho, že má velice příznivé fyzické vlivy, jak jsem naznačil, tak také nám to pomáhá udržet mysl jako stálou. You see that Prabhupada was very regulated. My můžeme vidět, že Čila Prabhupada byl velice regulovaný. Not inflexible, but very regulated. Že nebyl neflexibilní, ale byl velice regulovaný. Means he would take his meals at the same time every day. Například každý den měl tu samou dobu svoje jídlo. He had massage and bathe at the same time every day. Každý den měl masáž a koupal se v tu samou dobu. So all these different practices help us individually and as a society to make the whole atmosphere conducive for Krishna consciousness. Takže všechny tyto aspekty umožňují nám a celé společnosti rozvinout více vědomí Kršny. Following all these different aspects of Vedic and Vaishnava culture helps us to be Krishna conscious. Následování všech těchto různých principů a pravidel vaishnavské védské kultury nám pomáhá být více vědomí Kršny. For instance, a simple example, wearing Vaishnava dress. Například jednoduchý příklad můžeme dát je nošení vaishnavského oděvu. Which means dhoti and kurta and tilak or sari. Což znamená dhoti, kurta, tilak a sari. Now we can choose to wear that or not. A my si můžeme vybrat, jestli to budeme nosit nebo ne. If we wear that helps us to identify ourselves as devotees of Krishna. A když nosíme tento oděv, tak nám pomáhá identifikovat se jako oddaný Kršny. And it helps others to identify. It helps others to identify us as such also. A pomáhá to i ostatním nás takto identifikovat. Definitely many people may think this is unusual. Samozřejmě mnoho lidí si může myslet, že to je neobyčejné nebo nevšední. And actually it is. A ve skutečnosti je. In terms of modern society, only a very small percentage of people wear Vaishnava dress. V moderní společnosti jenom velice málo lidí nosí vaishnavský oděv. But our whole way of life is unusual according to that of the broader secular society in which we live. Ale celá naše kultura je neobyčejná z hlediska té široké nebo širší sekulární společnosti, v které se nacházíme. Wearing Vaishnava dress is a declaration that yes, I belong on this side of the fence, not that side of the fence. Takže nosit vaishnavský oděv znamená, že my prohlasujeme, že patříme na tuto stranu plotu, ne na tu druhou. And others, whether they favor that or don't favor that, they can clearly recognize that yes, this is a person who's a Hare Krishna devotee. A ať už se to druhým líbí nebo nelíbí, tak oni tak můžou poznat, že tohle je osoba, která je Hare Krishna oddaný. Now devotees may think, well, it's difficult to do so, and what will people think, and they may call names and so many things. A oddaný si můžou myslet, že to je těžký, že si budou lidi myslet, budou nám nadávat a takové věci. They may think you're not normal. Oni si můžou myslet, že nejsme normální. Well, you're not normal. A tak my nejsme normální. We're not following the normal way of life of people of this demoniac society. My nenásledujeme takzvaný normální způsob života lidí této démonské společnosti. So people, they may not like that very much. Takže lidem se to nemusí moc líbit. Although actually it's not as bad as you might think. I když to ve skutečnosti není tak špatný, jak si můžete myslet. My personal experience is that I only wear karmi clothes when I have to. Jako třeba moje zkušenost je, že já nosím karmi oblečení opravdu, když musím. Which isn't very often. Což není moc často. When I enter countries who if by entering them with devotee clothes I would probably be questioned and possibly turned back, then when entering such countries I wear karmi clothes. Například, když jedu do zemí, kdybych měl vaishnavský oděv, tak by se mi hodně moc dotazovali a nakonec by mě taky mohli poslat zpátky, tak v takových případech nosím karmi oděvy. And when moving around inside countries where even not at the border, but not only at the border, but inside the country, it would also create a situation where you might get thrown out.
then I also wear karmi clothes. A nebo když jsem v zemích, kde nejenom na hranicích, ale i uvnitř té země by mohlo být nebezpečné nosit oděv Vaishnavu, protože by vás mohli vyhodit, tak tam taky nosím Vaishnavu. Which in some places necessitates my changing clothes from karmi clothes to devotee clothes 5 or 6 times a day. Což v některých místech má za výsledek, že jsem nucen 5 až 6 krát denně změnit oděv z vašnavského na karmiho from one place to another. Then you go indoors and you're all with devotees and you change and then you go outside again. Again you have to change and then you go inside again. And even if it's only like 10 minutes to go from one place, then you have to change and like this. Takže například, když jsem v té zemi, tak prostě jsem zodaný, mám nosím vašnavský oděv, pak jdeme jenom někam do druhého místa, tak se musíme převlíct a zase jsem zodaný, tak se zase musím převlíct a dokonce, když se přesuneme třeba jenom na 10 minut, tak vždycky bylo třeba se převlíct. But otherwise, in the last so many years, I've traveled widely in Asia and Russia and Europe and America, and I don't usually even bring karmi clothes with me if I don't think I'm going to need them. A teďka posledních pár let já cestuji jenom po Asii, po Evropě, po Americe a já už skoro ani nenosím s sebou karmi oděvy, protože je nepotřebuju. And occasionally people say a few funny things. A někdy se stane, že lidi řeknou pár srandovních věcí. More often, if there's any kind of reaction to the dress, which often there isn't, because people are walking around with green curly hair, so what is this, A když už teda potom někdy se stane, že nějaká reakce na ten můj oděv je, i když většinou není, protože lidi okolo chodí se zelenýma hlavama a všem možným. But if there's any reaction, I find positive reactions, friendly reactions, much more than any negative reaction, which are actually very few. Tak většinou se setká s přátelskými a velice příznivými reakcemi, raději než s těmi nepříznivými, kterých opravdu musím říct je velmi málo. So even if we think people they're not used to it, but they're never going to get used to it unless we wear devotee clothes. A i když my si můžeme myslet, že lidi na to nejsou zvyklí, tak oni si ani nikdy nezvyknou, pokud ty vašnavské oděvy nebudeme nosit. And wearing devotee clothes also gives us opportunities to preach. A to, že nosíme vašnavský oděv, nám také dává možnost kázat. As people ask, what's that? Protože lidi se zeptají, co to je. Why are you dressed like that? Proč jste tak oblečený? Sometimes they ask. Někdy se takhle ptají. You tell them. A my jim řekneme. That's preaching. A to je kázání. So when we're dressed as devotees, that also helps us to maintain our identity that yes, I'm here in this world to serve Krishna. It helps to remind us. A to, že nosíme oděv oddaného, je také to, co nám pomáhá uvědomit si, že já jsem v tomto světě, abych sloužil Kršnovi. Otherwise, if we are dressed in regular kind of clothes, then there's tendency to think, well, I can do a few things which devotees shouldn't do, and we think, well, doesn't matter, no one will notice. A když máme obyčejný karmí oděv, tak se taky může stát, že máme takovou myšlenku, že můžeme dělat pár věcí, které oddaný jinak nedělají, ale tak nikdo si to nevšimne. You see, dressed as a devotee, you're dressed as people can recognize it's a religious dress. So it's incumbent upon you representing Krishna and the whole parampara and ISKCON. It's incumbent upon a devotee to act in a dignified manner. A to znamená, že když nosíme vašnavský oděv, tak je na nás víceméně daná také ta zodpovědnost reprezentovat Kršnu a celé hnutí Šrila Prabhupády, takže jsme nuceni k určitému velice vážnému chování. So all these, I'm just giving this as an example, a Vaishnav dress. All these facets of Vaishnav culture help us to be Krishna conscious. Takže já jsem ten oděv dal jenom jako příklad, ale všechny ostatní aspekty vašnavské kultury nám pomáhají být vědomí si Kršny. And Prabhupada, even from the early days of ISKCON, he was teaching many of these things. A Šrila Prabhupád už od brzkých dnů v ISKCONu učil oddaný tyhle věci. Probably most of you have heard the name of Brahmananda Prabhu. A možná už hodně z vás tady slyšelo jméno Brahmananda Prabhu. He was leading devotee in New York in the beginning days of the movement in 1966, 7, 8, 9, like that. No a on byl jeden z hlavních oddaných v New Yorku v letech 66 až 69. The first temple of ISKCON in the world was in New York in a rented storefront. Úplně první chrám ISKCONu na světě byl v New Yorku v pronajatém obchodě. So Brahmananda's mother once came to visit him at this storefront.
A jednou se stalo, že matka Brahmanandyho přišla navštívit v tom krámku. She was a normal, middle-aged American Jewish, not New York Jewish lady. A ona byla úplně normální americká dáma ve středních letech s židovským pozadím. Meat eater. Jedla maso. We don't know about her other habits, but definitely we can assume she was a meat eater. Jako neznáme její ostatní zvyky, ale můžeme předpokládat, že jedla maso třeba. She came and Prabhupada told Brahmananda, bow down, offer obeisances. Ona přišla a Prabhupada řekl Brahmanandovi, aby jí dal poklony. Because that's the culture. Protože to je ta kultura. When you see your parents, you bow down. Protože když vidíte své Prabhupada rodiče, wanted tak... to teach this, even though his mother was not at all a devotee. A takže když vidíte rodiče, byste měli dát poklony, takže šla Prabhupada chtěla, aby se odan takhle trénovali, i když jeho matka vůbec nebyla odaná. Prabhupada taught you should bow down. This is proper to offer respects like this. Takže Prabhupada mu řekl, že by měl se poklonit svým matce, takhle jí vzdát úctu. Prabhupada, in the beginning, of course, he just asked people to chant Hare Krishna. Samozřejmě šel Prabhupada na začátku, jenom žádal lidi, aby zpívali Hare Krishna. And he gave them prasadam. A dal jim prasádam. But gradually, all these other aspects of Vaishnava culture Prabhupada introduced. Ale postupně Prabhupada představil všechny ostatní aspekty védské kultury. How to dress as a devotee. Jak se oblékat jako oddaný. How to eat as a devotee. Jak jíst jako oddaný. How to sit as a devotee. Jak sedět jako oddaný. How to behave as a devotee. Jak se chovat jako oddaný. Even how you sit, you see. You've heard on the japa table. Sit properly. Dokonce to, jak sedíme, jak asi všichni jste slyšeli z té kazety s čapou, tak šel Prabhupada a říká, seď správně. So Hodra Maharaj he's just spent some time traveling in India. So he was saying how in Indian culture you don't give or receive anything with the left hand. Hodra Maharaj teďka dával ten příklad po tom, co cestoval dlouho v Indii, že nikdy nedáváte a nepřijímáte věci levou rukou. It's considered an insult to do so. Je to považováno za urážku, když tak uděláte. So people in the West, what difference does it make? A lidi na západě řekli, jaký je mezi tím rozdíl. But it makes a difference. Ale je to rozdíl. Because the left hand is meant for unclean things such as washing your backside after passing stool. Protože levá ruka je určena pro věci, které nejsou čisté, jako například, že si s nimi umýváte zadní část svého těla poté, co jste byli na velké potřebě. So there are many details of this culture. Takže je mnoho takovýchhle detailů védské kultury. Which ultimately they all help us to remember Krishna and to adopt the way of life that Krishna himself leads. A které nám v konečném smyslu pomáhají rozvinout kulturu vědomí Kršny a adoptovat se životu, který Kršna sám žije. It helps us to internalize, that means make one with our consciousness, the philosophy, practices and attitudes of Krishna consciousness. Pomáhá nám to sjednotit s naším vědomím praxi, přístup a pokyny vědomí Kršny. Whereas the modern Western culture, that takes us to hell. Zatímco moderní kultura nás tahne akorát do pekla. Everything is based simply on sense gratification. Všechno je založené jednoduše na smyslovém požitku. Even the so-called polite dealings are also based on sense gratification. I takzvané úctivé jednání, které občas vidíme mezi lidmi, je založené na smyslovém požitku. This book came out many years ago, How to Win Friends and Influence People. Byla knížka, která před mnoha lety vyšla, to se jmenovala Jak získat přátele a vyhrát nad lidmi. So the underlying principle of that is be nice to others and then it's good for you. A celý ten nápad byl, že když budete pěkný na druhý, tak to bude pro vás dobrý. If you treat people nicely, it's good, they'll do business with you and you can make lots of money. Když budete hezký na ostatní, oni s váma budou dělat obchod a budete moc schopni vydělat hodně peněz. And this concept has been developed until we have up to the culminating point of the 7 habits of highly effective people. A to se tak vyvinulo, až máme ten kulminující bod v knize, která se jmenuje 7 zvyků úspěšného člověka. Where he says, the famous author of this book says you should actually have principles and think about other people and all this kind of thing. A kde tento slavný autor zmíněné knihy má různé pravidla, principy k tomu, jak bychom se měli stahovat a chovat.
But ultimately, even though it sounds altruistic, ultimately it's all based on sense gratification. A i když to všechno zní altruisticky, tak je to nakonec založené na smyslovém požitku. Because the ultimate aim is that we'll all live together very nicely and we'll all be very nice and happy, and even though we theoretically believe in God, His job is to facilitate our sense gratification. That is God's role. Protože nakonec my budeme pěkně tady spolu žít a i když teoreticky věříme v Boha, tak jeho úloha je jenom nám plnit naše přání a to je všechno. So without actual knowledge of Krishna, this any so-called be nice to others, be liberal, be good, it's all actually aimed at sense gratification. A bez vědomí Krishny všechny tyhle myšlenky, jako být dobrý, být liberální, být hezký na ostatní, tak je všechno založené na smyslovém požitku. That is why the culture is very helpful, but actually knowledge of Krishna, philosophical knowledge, has to be inculcated side by side for it to be actually effective. Takže kultura je tedy velice pěkná, ale my musíme mít skutečné filozofické pochopení vědomí Kršny a to musí jít ruku v ruce, aby to bylo efektivní. Yeah, even without proper knowledge, still that culture is valuable. A dokonce i bez správného poznání je ta kultura hodnotná. Just like, for instance, nowadays in India, there are all kinds of really weird things going on in the name of religion. Jako třeba například dnes v Indii můžeme najít fůru takových opravdu divných věcí, které tam jdou pod rouškou náboženství. There are many so-called incarnations of God who are complete cheaters and rascals. Je tam fůra takzvaných inkarnací Boha, kteří jsou úplní podvodníci a darebáci. And the people who follow them are fools and rascals. A lidi, kteří je následují, jsou také hlupáci a darebáci. But even so, even though they're totally misled and misguided, still, because people, they have some modicum of Vedic culture, that whatever they have, that is to their benefit, for their benefit. Ale i přesto, že následují takový lidi, tak prostě pořád to je nějak založené na té védské kultuře, takže cokoliv lidi dělají takového, je vždycky pro jejich prospěch. For instance, a so-called follower of Sai Baba, I say so-called because there's not really much to follow. A třeba takzvaný následovník Sai Baby, proč říkám takzvaný, protože ono není toho moc, co by mohli následovat. At least in India, the followers, they have because of the culture they've been brought up in, they have a tendency to respect sadhus. Ale alespoň v Indii, protože jsou vychovávaní v takové kultuře, pak ti následovníci mají tendenci respektovat sáduji. So that can be helpful for them if they come in contact with genuine devotees of Krishna who are selling Prabhupada's books, and they have the tendency to do something to please a sadhu, and on his request they purchase one of Prabhupada's books. Což je pro něj nápomocný, že když třeba se potom setkají s odanýma, který prodávají Prabhupádovy knížky, tak díky tomu, že byli trénováni sloužit sadhuům a být k ním pěkný, tak oni můžou vyhovět sadhuovi a koupit si od něj Prabhupádovy knížky. Although this is also a good example of how the culture, without proper philosophical understanding, although it may help you because you took one of Prabhupada's books, but the basic direction you're going in is if you're a follower of Sai Baba is not the right one at all. Ale taky na druhé straně můžeme vidět ty nevýhody, protože sice vás ta kultura a dovede k tomu, že si koupíte Prabhupádovou knížku a taky následujete Satya Babu, což vůbec nemá smysl. So basically we want to establish this Vedic and Vaishnava culture as much as possible. Takže my v zásadě vlastně chceme ustanovit do nejvyšší možné míry tu védskou vašnavskou kulturu. Prabhupada, he wrote about this in his books, he spoke about it extensively. Prabhupada o tom psal ve svých knihách, velice doširoka o tom psal. So many things Prabhupada wrote in his books about tolik věcí Prabhupada napsal ve svých knihách. About this culture, o této kultuře. About how one should approach a guru, about how one should respect his parents. O tom, jak bychom měli přistupovat k duchovnímu mistrovi, jak bychom měli mít v úctě rodiče. Prabhupada described about how the woman, the part in the hair or the lack of it, one can understand their marital status according to this. Prabhupada vysvětlil, jak podle toho, kde mají ženy rozdělené vlasy na hlavě, můžete poznat, jestli jsou vdané či svobodné. Prabhupada wrote a lot, and it's described directly in the Shastra, and Prabhupada elaborated a lot on it in his purports on the roles of husbands and wives within marriage.
Šrila Prabhupád velice rozsáhle popisoval na základě toho, co je napsané v šástrách, jak je role manžela a manželky ve svatbě nebo v manželství. And he gave many examples from Shastra and from Indian history. A dal mnoho příkladů ze šáster a z indické historie. Now Prabhupada wasn't just writing this as some kind of historical, sociological or anthropological oddity or hobby that he had. A Šrila Prabhupád to nepsal jenom jako nějaké historické nebo antropologické hobby nebo koníček, který měl. Prabhupada was writing it to give direction to human society how to adopt all these things. Šrila Prabhupád to psal, aby dal vedení lidské společnosti, jak přijmout všechny tyto pravidla. Because as Prabhupada said, I have studied and I have seen that everything that is traditionally Indian is for the tremendous benefit of the world. Protože Šrila Prabhupád řekl, že jak já jsem studoval a co jsem taky všechno viděl, co je opravdu tradičně indické, je pro velký prospěch celého světa. He spoke of the nasty Western culture. On mluvil o odporné západní kultuře. And he wanted his Western disciples, as much as might be possible, to come to India and spend some time to imbibe that culture. A Šrila Prabhupád chtěl po svých západních žácích, aby přijeli do Indie a do té míry, do které je možné, zůstali několik měsíců a přijmuli tuto védskou kulturu. It takes a little time. Trvá to nějakou dobu. It's like osmosis. Je to jako... Osmosis? Osmóza. Je to jako osmóza. It means when you're living in your own little cultural shell, but then when you go in another atmosphere, then gradually it seeps into you. A je to jako když žijete ve své malé kulturní bublině a pak přijdete do jiného prostředí, tak postupně do vás pronikne. So that the outside and inside become of the same nature gradually. A potom postupně ta vnější a ta vnitřní stránka se stanou stejnou. So if you can, if it's possible for you at any time in your Krishna conscious life, then please try to spend a little time there. A pokud to bude kdy pro vás ve vašem vědomí Kršny možné, jděte do Indie a zůstaňte tam nějakou dobu. It may not be possible for all of you. Nemusí to být možné pro všechny z nás. But definitely those who have done so can appreciate that they learn many things or even a whole attitude towards life which a pro ty, kteří tam byli, tak můžou definitivně ocenit, kolik věcí, různých aspektů se tam naučili, nebo dokonce celý přístup k životu. Which I personally feel that, and I know all devotees who've spent time in India feel that it adds another dimension of understanding to your Krishna consciousness. A já stejně jako všichni oddaní, kteří znám, kteří tam nějakou dobu byli, vám dává úplně jiný pohled, jinou dimenzi do vašeho vědomí Krishny. Despite India being what India is today, so much away from her original culture, still there's still some substance there. A přestože dnešní indická kultura je velice daleko od toho, co to védská kultura skutečně znamená, stále tam zůstala nějaká podstata. How long were you there? Jak dlouho jsi tam byl? 3 months. That's all. But you definitely experienced there's something valuable. Ale určitě si zakusil, že tam něco hodnotného. So that may not be possible for everyone, but well, that's one reason that myself, among others, are trying to teach some of these things and give some ideas. Takže to nemusí být možné pro všechny, ale to je důvod, proč já a někteří ostatní se snažíme učit mezi ostatními tyhle věci. Every year I come to the West, I promise that I'm going to give a book giving all these things in detail. Pokaždý, když přijdu na západ, tak dávám slib, že napíšu knížku o všech těch věcech detailní. I finished writing about 90% of the book maybe 4 years ago, but the last 10% Já jsem asi už hasn't quite manifested yet. Já jsem už asi před 4 lety dopsal takových 90% z té knížky a těch posledních 10% se furt nějak nemůže projevit. But that will be very helpful to give many specific observances that devotees can adopt in their lives. Ale bude to jistě velice prospěšné, protože je tam mnoho velice zajímavých postřehů, věcí, které můžou oddan přijmout do svých životů. Many details. Mnoho detailů. Of course,
many devotees that are brought up and lived in the West, they find it seems to them like a mental block that how can we possibly do all these things, undertake all. Samozřejmě pro hodně oddaných, kteří byli vychováni na západě, to vypadá snad až mentální blok, jak bychom mohli všechny tyhle věci dělat. It's difficult to go against the mainstream of the whole society that you're living in. Je to těžké jít proti hlavnímu proudu společnosti, ve které žijete. Actually, as devotees, we have done already. Ale my jako oddaní jsme to stejně udělali. By rejecting Darwin's theory, tím, že jsme zavrhli Darwinovu teorii. By rejecting the whole goal of life of modern society, which is to go to hell as fast as possible. Tím, že jsme zavrhli cíl lidského života v moderní společnosti, který je jít do pekla co nejrychleji je to možné. By accepting the Krishna consciousness as a philosophy and a way of life, we've already gone against the mainstream of society. Tím, že jsme přijmuli filozofii vědomí Krishny jako náš hlavní cíl života, tak jsme stejně už udělali ten krok proti hlavnímu proudu společnosti. Of course, some of us may be like somewhat in between. Samozřejmě někteří z nás můžou být ještě tak někdy jako mezi tím. Either due to circumstances or choice. Ať už díky okolnostem nebo díky výběru. According to circumstances means that many devotees they have families to maintain and they have to live in and interact in and be part of the broader society. Jako například ti oddaní, kteří mají rodiny, tak jsou nuceni udržovat ty rodiny a proto musí být součástí takové té širší společnosti. There are other things by choice we may choose to chant Hare Krishna in the morning and watch nonsense on TV in the evening. I don't know why people do that, but some people do. A někteří oddaní to můžou dělat tak, že si vybrali prostě, že ráno zpívají Hare Krishna, večer se dívají na televizi, já nevím proč, ale někteří to tak dělají. Of course, what usually happens is that when you're watching in the evening, somehow or other you think, oh, this is very interesting. No, you're just too mesmerized to get up and turn it off, so it goes on very late. Then you don't get up in the morning and chant Hare Krishna. A co se většinou teda potom stane, že když se díváte večer, tak si myslíte, to je zajímavý, zapomenete, že jste tu televizi chtěli včas vypnout, takže vy vypnete až velice pozdě a ráno nestanete a nebudete zpívat Hare Krishna. You don't have a taste for chanting Hare Krishna because your mind is full of all nonsensical things. A nebo nemáte chuť pro zpívání Hare Krishna, protože máte mysl plnou všech nesmyslů z televize. So, as Prabhupada said, to adopt Krishna consciousness means declaring war on Maya. Takže jak Šrila Prabhupada řekl, přijmout vědomí Krishny znamená vyhlásit válku Máji. War is a serious business. A válka je záležitost, která je velice vážná. If you are inattentive at any moment, then you're finished. A když nebudete dávat pozor, tak v jakýmkoliv okamžiku můžete být vyřízený. If you think I'm fed up of sitting in this muddy trench for the last 3 weeks, I think I'll just get up and stretch myself a little bit. Když si třeba myslíte, já jsem tady úplně tady už vyřízený z toho, jak tady furt sedím v tom zákopu, tady vlhkým, tak já prostě se jenom teďka budu projít a natáhnu si nohy. Then you'll be stretched out on the ground. Tak budete tak natažen na zemi za chvilku. And you'll be taken on a stretcher and thrown on a pile of dead bodies. A budete tak jako vezmou vás na natahovadlo a hodí vás na hromadu mrtvých těl. Maya doesn't compromise. Maya nedělá kompromisy. If we compromise with Maya, then we're finished. He who compromises is finished. Takže když někdo dělá kompromisy s Majou, tak je vyřízený. Saying of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. To říkal Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. So we might find it difficult to go against the mainstream, but we already have done so in many ways. Takže my můžeme myslet, že je to těžký proti tomu hlavnímu proudu, ale my už jsme to tolika způsoby udělali. And although, especially for grihastas, it may be difficult or unnecessary to take up the position of an overt rebel, the fact is that devotees are different. We have a different goal of life. A že i třeba pro grihasty, kteří jsou nuceni takhle jednat, tak může být těžký vzít na sebe tu úlohu toho tvrdého rebela, tak ale pravda je, že oddaní jsou jiný. And the more we adopt these practices in our lives, then the more it will help us to be Krishna conscious. A čím více přijmeme tyto praktiky do svého života, tím více nám to pomůže být vědomí Krishny. It may not help us to be well accepted in karmic society. Maybe not. Nemusí nám to možná pomoct, aby jsme byli dobře přijatí v karmi společnosti, možná ne. But then we have to choose what we want. Ale pak si teda musíme vybrat, co chceme. Do we want to be accepted by Krishna or do we want to be accepted by non-devotees? Chceme být přijatí Krishnou nebo chceme být přijatí neoddanýma? You have to make a decision. Musíme udělat to rozhodnutí. It's also difficult to go against one's own conditioning. A také je velice těžké jít proti vlastnímu podmínění.
we're brought up in a certain way with a certain way of thinking. My jsme byli vychováni v určitým způsobem, v určitým druhu myšlení. But we should clearly understand that the conditioning that we have is the conditioning which is non-devotional and which is not at all beneficial for us. A my bychom ale měli chápat, že to podmínění, v které jsme byli vychováváni, pro nás vůbec není prospěšné a že vůbec nespadá do oddané služby. Therefore we have to, as part of our Vaishnava culture, we have to regularly hear about Krishna from devotees and study about Krishna. Proto musíme jako součást svého života v oddané službě pravidelně naslouchat o Krishnovi a o oddaní. And be convinced A být přesvědčení, that our life is meant for Krishna consciousness. že náš život je určený k vědomí Krishny. And that basically whatever we inculcated before coming to Krishna consciousness is a bunch of rubbish. A že v zásadě všechno to, s čím jsme se setkali před naším životem vědomí Krishny, tak jsou jenom odpadky. And it's not at all beneficial for us. A vůbec to pro nás není prospěšné. Another reason why it's difficult to Krishna consciousness, I just alluded to adopt this Vaishnava culture in full. I just alluded to that. A jenom ještě teďka mi napadlo, proč je takový důvod, proč je tak těžké přijmout vědomí Krishny nebo přijmout tuto kulturu. Is that the whole system is against us, including the economic system. Že celý systém je proti nám, včetně ekonomického systému. Which, although it's theoreticized that there's democracy and free choice, actually our choices of the way we live our life are very limited. A přestože to je teoretizováno, jako teoreticky dáváno, že lidi by měli žít, že máme demokracii, že si vždycky můžeme vybrat, tak ta možnost našeho výběru je velice omezená. We're forced to live and work within the economic system as it's set up, with all its various constrictions. A my jsme nuceni žít v tom ekonomickém systému podle toho, jak je vytvořen, se všemi jeho omezeními a požadavky. The Prabhupada has actually had a revolutionary solution to this. A Šrila Prabhupada nám dal docela revoluční řešení k této věci. Prabhupada's idea of revolution wasn't going and shouting and yelling and screaming and shooting. Šrila Prabhupadovo pojetí revoluce nebylo, že chodil okolo, křičel, nadával a střílel. Prabhupada's understanding of revolution went to the very heart of the human situation. A Šrila Prabhupadovo pojetí revoluce šlo až do srdcí celé lidské společnosti. We see that in any revolution that happened in the world, it all ends up as Animal Farm, if you know what that simile is. Anyway, I'll explain it. A takže, jak můžeme vidět, většina revolucí, která se udala tady v západní společnosti, skončila v zvířecí farmě. I guess that wasn't part of the syllabus in the communist times, for sure. It was a parody of the Russian Revolution. Já jsem si jistý, že to určitě nebylo součástí výcviku v komunistických zemích tady, ale bylo to taková parodie na ruskou revoluci. It's a novel, a parody. Je to román, in which the animals rebelled against the human farmer and threw him off the farm. Ve kterém zvířata udělali revoluci proti farmáři a vyhodili ho z té farmy. But in the beginning the slogan was all animals are equal. A na začátku měli slogan, že všichni zvířata jsou si rovni. But eventually the more intelligent animals, namely the pigs, they dominated all the other animals. Ale postupně ty inteligentnější zvířata, jmenovitě prasata, and exploited them in the same way that the humans had previously done. A pochopili, o co jde, a začali dominovat všechny ostatní zvířata, vykořisťovat je stejným způsobem jako předtím lidé. So they changed the slogan to all animals are equal, but some are more equal than others. A potom ten slogan změnili na to, že všichni zvířata jsou si rovní, ale někteří jsou si rovnější. So all we see there's been how many revolutions have there been? Russian Revolution, French Revolution, and Chinese Revolution, and všechny ty revoluce, které tady byly, jako ať už to byla ruská, nebo čínská, nebo jakákoliv jiná, tolik revolucí bylo francouzská. The British and the French and others, their colonies rose up against them to establish their own independent rule. A proti Britům a Francouzům se zvedly jejich kolonie, aby ustanovili své vlastní nezávislou vládu.
But as I often say in India, that there was a struggle for independence from the British, and now you have the right that instead of being exploited by Britishers, now the Indians are exploited by other Indians. That's all. A já často říkám v Indii, že tady se hrozně dlouho bojovalo o nezávislost nad Britama, ale místo toho, abyste byli teďka vykořisťovaní Britama, tak jste vykořisťovaní jinýma Indama. You can have the pleasure of, instead of being exploited and cheated and harassed by the British, you can be exploited and cheated and harassed by fellow Indians. Takže máte teďka tu výhodu, že místo toho, abyste byli vykořisťováni nějakýma Britama, tak teďka jste vykořisťováni svým bratrem Indem. So all these so-called revolutions, they don't change anything actually. Takže všechny takzvané revoluce, které proběhly, nic nezměnily ve skutečnosti. Even you see there was supposed to be a social revolution in the 60s and early 70s, the hippie movement. A jako dokonce v 60. a 70. letech byla taková sociální revoluce, který se řeklo hnutí hippie. But all the hippies they gradually got merged back into the regular economic system. Ale čeho vlastně dosáhli hippie, že nakonec splynuli s tím normálním pravidelným ekonomickým systémem. Now they're heads of state like. A teďka jsou to třeba Clinton, hlavy různých. They were all hippies previously. Teďka jsou to třeba hlavy státu nebo různých společností, ale všichni předtím byli Because hippie. it's all based ultimately on sense gratification. Protože nakonec je to všechno založené na smyslovém požitku. There's actually no change. Takže ve skutečnosti není žádná změna. Maybe instead of the sense gratification being done with short hair, it's done with long hair. That's all. Takže teďka místo, abychom dělali smyslový požitek, měli smyslový požitek s krátkýma vlasama, máme smyslový požitek s dlouhýma Different style of vlasama. music. Máme jiný druh hudby. Prabhupada gave a real revolution. Prabhupada dal tu skutečnou revoluci. Revolution of consciousness. Revoluci vědomí. Give up sense gratification. Vzdejte se smyslového požitku. Not lead an unhappy or a miserable life, lead a very joyful life. Ne, abyste žili nějaký nešťastný nebo utrpení plný život. Ne, velice radostný život. But giving up the exploitive mentality. A vzdát se té vykořisťovatelské mentality. Simply surrender to Krishna. A jednoduše se odevzdat Kršnovi. This is the essence of Vedic culture. To je esence védské kultury. So we should be very, very careful of this A my bychom měli být Western culture. velice opatrní s tou západní kulturou. Actually, yeah, I'll get back to the point. The Prabhupada's idea of revolution, it was the most revolutionary, quiet revolution. Takže Prabhupadovo pojetí revoluce bylo opravdu revoluční. On the one side there's the chanting of Hare Krishna and dedicating the life to Krishna. Na jedné straně máme odezdání se života Kršnovi a zpívání jeho jména. But Prabhupada wanted to set up self-sufficient farm communities. Ale Šrila Prabhupada navíc chtěl ustanovit soběstačné komunity. In which ultimately we don't interact with the broader society outside. Aby jsme nakonec už vůbec nemuseli interagovat s tou širší společností venku. No electricity, no piped water, nothing. We don't take anything from them. No money. Nic si od nich nebudeme brát, žádnou elektriku, žádnou pumpovanou vodu, žádné peníze. Be completely independent of the society, produce everything yourself. Budeme naprosto nezávislí na společnosti a všechno vyrábět sami. And save time to chant Hare Krishna. A budeme moci takhle ušetřit čas, aby jsme zpívali Hare Krishna. That was Prabhupada's blueprint for a revolution. Tak to byl Šrila Prabhupádův návod na revoluci. So far our devotees haven't taken it up. A do dneska se to ještě odaným nepodařilo aplikovat. That is the next great frontier to do so. To je další úkol, který musíme splnit. You can have a revolution by growing your own food and chanting Hare Krishna. Můžeme mít vlastně revoluci tím, že si budeme pěstovat vlastní jídlo a zpívat Hare Krishna. And thus declaring we don't need your stinking civilization. A takhle všech veřejně prohlásit, že nepotřebujeme vaši smradlavou společnost. We have a better way of life. Máme lepší způsob života. Civilization doesn't mean cars and TVs and space rockets and abortions. Společnost neznamená, že máme auta, televize, rakety a potraty. 80 channels, 80 varieties of nonsense. 18 kanálů na televizi, 18 různých druhů nesmyslu. We don't need this, we don't want it. My to nechceme, my to nepotřebujeme. We don't want your McDonald's or your Pepsi Cola or your Johnny Walker whiskey. We don't want or need any of these things. My nepotřebujeme vaše hamburgery, vaši Pepsi Colu, že vaši whisky Johnny Walker, nepotřebujeme nic toho. Our culture is mridanga, kartals, tilak, dhotis, saris. Naše kultura je mridanga, kartály, tilak, dhoti, sari.
So that's the great frontier ahead. Tak to je ta velká revoluce, kterou máme. In the meantime, we should try to adopt as many of these practices of Vedic culture as we can in our lives. Mezitím, než toho dosáhneme, bychom se měli snažit přijmout co nejvíc aspektů této védské kultury, což jsme schopni. That will help us to nám pomůže greatly in our Krishna consciousness. Hodně moc v našem vědomí Kršny. Yesterday I spoke about one of the most important factors, which you see, a culture is it's all inclusive. It's syncretic. It's not that, there's this department and that department. It all comes together. Jak jsem řekl, jako kultura zahrnuje všechny odvětví, je velice kompaktní. Není to, že prostě je to jenom tady nebo tam. That's why I'm saying this book, Glimpses of Traditional Indian Life, it shows how it all fits together. Proto, jak jsem říkal, ta kniha Střípky z tradičního života Indie velice pěkně ukazuje, jak to všechno zapadá do sebe. So even though it's syncretic, in other words, it's gestalt, everything fits together. Tak prostě všechno takhle zapadá dohromady. So nevertheless we can examine different aspects. Tak přesto můžeme zkoušet různé aspekty té kultury. So yesterday I was speaking about family life in Krishna consciousness. Some few points I spoke. Včera jsem mluvil trošku o rodinném životě ve vědomí Kršny, jenom pár bodů. So this control of illicit sex, takže tohle omezování ohledně nezákonného sexu, restrained and restricted dealings between the sexes, a omezené a ovládané jednání mezi různými pohlavími. This is a most essential point of actual human civilization. To je ten nejesenciálnější bod skutečné lidské společnosti. Illicit sex destroys any traces of civilization. Then there's no civilization. It's cat and dog life, that's all. Nezákonný sex zničí úplně i všechny poslední aspekty civilizace, pak už je to jednoduše jenom kočky a psy. So many of the behavioral norms in Vedic society are simply to control the lusty desires and keeping them in check. Takže většina z těch principů ve védské kultuře jsou jenom za účelem ovládnutí těch chtivých tužeb. There's no free mixing of men and women. Neexistuje žádný svobodomyslný jako sdružování se mužů a žen. Very restricted. Je to velmi omezené. That's to protect people from spoiling their human form of life. A je to za účelem ochrany lidí, aby zničili svoji lidskou formu života. Because illicit sex destroys all higher consciousness. Protože nezákonný sex zničí veškeré vyšší vědomí. Okay. Tomorrow I'm just going to leave it open for questions. Zítra budeme mít celou přednášku jenom na otázky. Tomorrow session. Am I having a session? Okay. Then just questions on this topic, please. On these topics. Takže já jsem do dneska neměl žádné otázky, takže zítra budeme mít celou dobu jenom na otázky, které se vztahují k těmto námětům. Vedic and Vaishnav culture, how we can implement it in our lives. Védská vašnavská kultura, jak ji můžeme přijmout do našich životů. Of course, we don't start analyzing different people's personal family problems within or whatever. Samozřejmě nechceme tady v tom semináři analyzovat individuální rodinné problémy nebo for that you'll have to consult with devotees who you can trust and who can guide you and help you. Proto budete moct jít za oddanýma, kterým věříte a který vás můžou vést. These things tend to be quite complex. Protože ty věci většinou bývají velice složité. They need not be, but they tend to be. Nemusí být, ale většinou to tak je. So if there are general questions on Vedic culture and how to implement it, or why we should implement it, then you can kindly think about it, write them down, and we'll discuss tomorrow. A pokud tedy někdo má všeobecné otázky na védskou vašnavskou kulturu o tom, jak ji přijmout do našich životů, tak se nad tím zamyslete, napište si ty otázky a zítra o tom můžeme mluvit. Hare Krishna. Hare Krishna.